Na Čínce je naloženo 135 kg. Čínka je připravena pro Josefa Lidku s fitnessem Olomouc. Pokus platný 3-0. 140 kg připravíme pro Leroše Palacku z Sotolaninku. Čínka je připravená a 140 kg nastupuje Leroš Palacka. A pokus platný 3-0. 145 kg připravíme pro Ondřeje Poláka z Autobrzdy a Volec nad Nisou. Po něm se připraví Emil Pavlov a Karel Válek. Činka připravená, Ondřej Polák, 145 kg. Pokus platný 3-0. 150 kg připravíme pro Emila Pavlovna ze Spartaku Chorov. Čínka připravená, Emil Pavlov, 150 kg. Pokus platný 3-0. 160 kg připravíme pro Karla Válka z SKP Sport Děčín. Po něm se připraví Antonín Pavlovec a Ondřej Přibyl. Činka připravená, Karel Válek, 160 kg. Pokus platný 3-0, 160 kg zůstává na šance pro Antonína Pavlovce z Koupen v klubu SSK Vítkovice. Čínka připravená, Antonín Pavlovec, 160 kg. Sad to see you, sad to see you, sad.
na pokus. 3-0 platný. 160 zůstává na čince pro Ondřeje Přibyla z autobrstve Lunec nad Nisou. Činka. Co nemáme? Činka je připravená, Ondřej přiběhl 160 kg. Thank you.
pokus platný 3-0, to byl nový národní rekord. 140 kg připravíme pro Josefa Lindku z fitness gymu Olomouc. Po něm se připraví Leoš Malatka a Ondřej Polák. Čeká připravená Josef Lindka. 140 kg. Čínka připravená, Leoš Balachta, 150 kg. Připravená Martin Šafář, 165 kg. Tak! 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 Tak!
pokus platný 3-0. 167,5 kg. Připravím na to Karla Válka, SK Perspon Děčín. Činka připravená, Karel Válek, 167,5 kg. Bohužel nad síly závodníka 167,5 kg připravíme, respektive zůstává na čince. Pro Ondřeje přibyla z Autovrstné Bolec na Nisru. Po něm se připraví Jan Vakulka a Antonín Pavlovec. Činka připravená, Ondřej přibyl 167,5 kg. Platný 3-0. 170 kg připravíme pro Jana Vachulku z Tehdy Dobřany. Pod něm se připraví Antonín Pavlovec, Ondřej Nohrány a Jakub Sedláček. Činka připravená, Jan Vachulka, 170 kg. Pokus platný 3-0, 170 kg. Zůstává na čince pro Antonína Pavlovce z kolobrantu klubu Vítkovice. Činka připravená, Antonín Pavlovec, 170 kg. Bohužel neplatný pokus. 170 kg zůstává na čince pro Ondřeje Havránka z Kolbertu klubu Vítkovice. Činka připravená, Ondřej Havránek, 170 kg. A pokus platný 3-0. 212,5 kg připravíme pro Jakuba Sedláčka. Steje Autobrzdy Jablonec nad Nisou. Bude to pokus o překonání
národního rekordu v benchpressu mužů kategorie do 93 kg. Čínka připravena jako sedláček a rekordní pokus 212,5 kg. Připravená Karel Válek, 167,5 kg.
Bohužel, cíl závodníka pokusu neplatný. 170 kg pro Antonína Pavlovce z Kolbert klubu SSK Vítkovice. Po něm se připraví Martin Šafář, Ondřej Přibyl a Karol. A pardon. Čeká připravena Antonín Pavlovec, 170 kg.
bohužel neplatný pokus. A nyní naložíme 220 kg pro závodníka Jakuba Sedláčka. Což bude pokus o národní rekord mužů do 93 kg. Sedláček, 220 kg, rekordní pokus. Gigantický.